Já vás vítám u třetího dílu, u třetí části Let's Play na hru Master of Orion 2. Skončili jsme tak nějak plus minus tady. Jsem si to uložil, takže můžeme pokračovat dále. Situace je taková, máme odkrytý už tři rasy, dvě mezi sebou vedou válku. Takže jedeme dále. Co pak nám chceš? A vědecká smlouva. 8 RP znamená, že nám to přidává. Že nám to přidává do výzkumných bodů. Plus máme lepší reputaci, přívětivý s ním. Neutrální, což je určitě lepší. Podíváme se na report. Stýka zbraní je pořád za mnou. Jo, dimenzio. A tohle tomu závidím, sakra. No nic, zkusit to můžem. Spionáge, uvidíme. Malá populace, ale lov G, to by nebylo špatný. A další level, level 3, 30%, bomba a dostaví, no. To se tím postaví. No, už by to bylo, to vyřeší tento problém, kdy mám penalizaci a pak ztrácím. Díváme se tady, jak to vypadá. Populace přibývá. Taky populace přibývá nějaká. Tak jsme na nule. Kde tady nemůžu nic šáhnout, když na to šáhnu, tak to tam bude chybět. No a když bych mohl šáhnout odsud. Sem? Jo. Tím by se mělo... A, další level, no mě tak napadá. Mám já naházený... Nemám, že jo, to je ono. Ale... Toho mám danýho... Na mentár a sem si dáme... Tohle, když nikdo má 5 tahů, mu to bude trvat, než tam dojde. A zvýšení místa na lodi. Jakoby tam může utíct, no to, ke konci se to docela hodí, když máte nějakého nadupanýho kapitána, tak lepší než ho ztratit. Mu tam dát kapsly. Spaceport. A lepší, aby bylo obchodování. Na planetě stíhačky a vylepšit... Vylepšit si baráčky, já myslím, že to nemá smysl zatím. Do čeho půjdem, no. A jo, půjdem asi do tohohle, to bude lepší. Co pak mě tady nasleduje? No, lepší stanice, lepší vojáci a lepší těžení. No, to je lákavý, to je docela lákavý, a když už, tak už tam bude aspoň i ten... Přišel jsem od toho ospáje. Dostali ho. Ups. No, výborně, tady už se to vyrovnalo nějak plus minus. Zmizela mě penalizace. Bomba. Ty vole. Zase dvě lodě. Výborný, tyhle. Jestli na mě vlítne sem, tak jsem hajzliku teda solidně. Hotová farmička. Jsem sem nechtěl. No, tak jsem u něj přišel, no. Bomba. Jedeme dále. Tak co chceš? Trade. Klasický obchod. No zase vedle. Vědecká obchodní smlouva. 8 RPček, no to se hodí. Zatím se minusu, ono to během 3 kol srovná, jo, takže... A velice výborný. Ty jo, no. No. Tak to teda... On se bude hodit.
Zatím teda potřebuji tady spíš mít pracanta, abych stihl dokončit některé věci. Tohle trošičku upravím. Když je místo na lodi, je zásadní věc. Tohle taky zásadní věc, to zvyšuje dost. Ještě vylepšíme korvetu. Tohle. Tohle. Tohle za Fusion. Tohle vůbec nemá smysl tam. A. Máme to beze. Tak, výborně. A nevím, proč bych sebou měl níst tolik bomb. Spíš to nacvakáme do tohohle. Kolik stojí? 540. Tak. Link. No, jenom 18, to je pěkný, kdybych si mohl postavit víc, ono. A zatím jenom ty korvety uděláme. Je, on se mi tam neuložilo. Oh my god. No vlastně. Jo, uložilo. Já jsem jenom slepej, no jsem samozřejmě. Ale víc, jak to mám rozmáhnutý lehce, tak jsem to přehlídl tu jedničku tam. Moje chyba. Aha, co pak je novýho? Oj, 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 vesmírné monstrum, no, když si je po mně, tak s bohem. Ale to nevýborně nejde, nic nevidím, uf. To pak bys chtěl. Tradepakt. Ale jo, to jsou Gčka. Zase vedle. Jestli já mám dost, mám? Mám. Už se nám to srovnalo pěkně. Díváme se tamhle. A jdeme dál, co tady máme. Tři. Dva. 12. Bude potřeba. To bylo. Počkat, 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 kdybych neměl nastavený animace. Zpráva o. Všecko tak, jak má být. Zmizela pryč. Finish. No, ten už je jedno kolo. Koloniš 5 biosféry. Jo, tak bude pokud postavený. Ve frontě něco máme? Nemáme. Nevyplatí vůbec stavět. Tak lepší technologie, stíhačky. Tady vidíte napsaný. A tady je to zajímavá věcička. Tak a... Tak, tak je taková stěžejní věcička. Takže uvidíme. Teďka...
Odsvakáme to všude. Já nevím, to se tím nevyplatí na začátku, absolutně to potom dodělám. Jdeme tam tohleto. Pojď se tak. Bude postavený, to se mi líbí. Pojďme si na další. No, tady bych akorát... tam klikneme, ale tady to bude dlouho. Ničemu. Ha? Kolejiště je postavená. 4. Tady nebylo nic, tady něco bylo. Barenc, nevím, to je. Tyhle zase. To je výběr tohleto. Koukám, já to mám. To nemá ani smysl vůbec kolonizovat. Tady nemůžeš mít. Zatím nemůžu mít žádný to, žádný. No, ty vole. Jedině až jsem hlenu, ale ty vole, to je zase... Výborně! Ztratil jsem jí, ty vole, to není jenom... No ty jo, to je teda sprostý. No, takže to můžu stavit znova. Ach jo. A počkám, až to dostanu. Není o to přítvo. Taky si šel volit nějakou. Koukám. No, to jednu tak prostě postavíme. Starbase, nedá se dělat, nebo nedá se nic dělat. Hotovo. Dáme znova. 24 tahů, nedá se svítit. No jasný, no jasný, no taky jsem taky hloupý, to tady celou píše. Že jak si se potuluje a žere. Ale zase jsem se ucvak. 6. 9, tady příjemný, tady mám přívětí, tady už mám příjemný. Bomba. Finish. No. To mě ty bombardéry a stíhačky jsou vždycky vybavený vašima nejlepšíma zbraněma, co máte zrovna vynalezený, jo, takže... bych mohl postavit... tak ničemu. Jo, 60, 30. Ojojojoj, no nic, nastavíme si tyhle ty věci. No, výborně už zmizel, no, tak jako. A já ze svý blbosti jsem přišel o nádhernou lodičku, ach jo. Celé báze. Jdeme dále. Aha, McLar jsou poražený. Nová ta. No, výborně, bych zatím nechal. Je v celku jedno. No, lepší, lepší. Starbase. A hlavně tohle to je
To je bombastická věcička. Pak přibude ještě další jakoby další možnost. To je vůbec bomba. Tak, jdeme do biologie. Jdeme dále. Ojojoj, zase není jídlo. Výborně, to jsem. Musíme to vyrovnat takhle, no tak. Tím jaký nezbývá. No to je tady, jak není no farming, že jo, tak. První místo. To je 11. Tak, no, teď bude Colony Ship teda konečně. A to je Starbase 12 tahů, no to se nějak vládne. Ale chtěl by to něco vymyslet s tím. No jak dlouho to je na 14 tahů, no tak to se vyplatí postavit to. To mi zredukuje o 50% znečištění, zvýší efektivitu. Což bude bezva. Jdeme dále. No. Ale, pedlejsky jsem se ucvak. Hotovo, hotovo. No to by asi, kolik bude trvat kolony. Kolony a tak napadá. No to je moc. Jednu korvetu. A battle station, protože pak přesunu. A budu potřeba odsud přesunout vlastně. Nic jiného nezbývá, že takhle udělat. Bude, ono bude potřeba potom přesunout tuhle tu obranou loď. Postavená. Ježišmarja, jestli kdy se nám to postavilo. Oh je. No nevadí, tentokrát to udělám. Pošlu jsem i s obranou. No, Transforms, no, nebo ono to je technologie, co bych chtěl. Co je? Jsem select. Jo, ale ty dojeli. Zase není jídlo. Hodně. No, lidi postavíme nějakou korvetu ještě. Se nestratí žádná loď. Přistáníčko. Hop. Tohle je první, tohle. K farmičky, aby nám nechcípli šmejdi. Tohle. Tohle dáme sem. Nebo spíš takhle. Výzkum. Spaceport, hop. Musím koupit, nic jiného nezbývá. A samozřejmě musím koupit i tohleto. A jsem bez peněz, jak jinak. To beru taky, kamaráde. A tady hotovo. Postavíme toto. Hop. Hmm.
No fuj, to jsou jenom, jsem selek. Jsou čistě jenom transportní lodě na vojáky. Tady ta jedna loď člověka nemůže ohrozit nějak. Naštěstí, jako mám štěstí zatím. Mám taky na easy. By to mohlo jít. Není jídlo, já to vím. To, co s tím mám dělat, jako? To mám ty lidi přesunout. No, i když. Špatný nápad to není. Chemickou hlavici, chemickou, ty to je překlad. A to je to, co potřebujeme. To je to, po čem prahnu. Teď už si konečně dodělám tohleto. A. Budu muset aplikovat všude. Okamžitě. Kým to půjde. Toto. Ale. Hop. Že to bude bombastický, no to bude produkce pěkná. No zase 12. Populace tady, no tak tady to je. Tady už jsem byl, tady už jsem byl. Ups. Tomu přidáme do fronty. A hop. To je 41. 101. Je tím nic, jsou lidi. Vidím. Jedno kolo. A, přesun dokončen. Výroba dokončená. Jo, ty je nádherný úplně. Zmizela mi znečištění. Hned to bude líp všecko. Postavíme základní bázi, plus postavím se tady raketový silo, kdyby náhodou měl někdo chuť otravovat. Jo, ty kanály, sražení na jedničku, no tak jako to víc si přát. Tohleto. Nebo spíš korvetu si postavím. Nebo zatím nic, budeme jenom generovat penízky. Tady už se nám něco postavilo. Tady něco máme. Samý dosáhnu, kdyby náhodou. On taky to asi moc mít nebude, si myslím. Už možná teďka. Stavby, loďstvo. Jo, vidíte, tady to dokonce je napsaný, jo. Tak kdybych se podíval předtím, tak v informacích. No, ship defense 50. Expert rate štěstí a tady byly kybernetik. Já potom. Jestli se dostanu potom k další hře, jestli se vám to bude líbit, tak vytvoříme vlastní rasu. Ukážu co a jak. Jste měli trošičku představu. Spaceport. Uvidíme co a jak. Taky ani špatná věcička, ale taky se mi moc nepoužíváš ke konci.
Virus, no, říkám, působí potíže při diplomatických stycích s ostatními národy. Ona snižuje reputaci, jo, takže nedoporučuju používat, pokud si fakt pokud nejste si jistí, že tu válku, nebo že jste schopni k tomu odrazit i víc národů, nebo pokud nechcete přijít o reputaci u národů, kde máte docela dobrý smlouvy a tak dále, tak dále. Takže jdeme dále. Telepatik mě nezajímá. Neutrin blaster. Ne. A kurva je ta postavená. Spíš uděláme tohleto. Ne, dáme tam tohleto, vyšíme tohleto, dáme. Ha? Odsvakneme. Tak přemýšlím, tady bychom mohli místo tohohle. Tady máme všecko, je tady báze a je tady silo. Hop, jdeme dále. Co pak nám chceš? No já nevím, kamaráde. To trochu bude mít vyzkoumaný, zapomeň. Jo, hotový. Další řada. Máme Starbase. Nám si ho nezbývá. Je to je hotovo, úplně. No, sice pěkný přírůstek, ale říkám, to je, to na to stojí ještě údržba dvě. Vytečný, to spíš bych tam radši postavil. Battle Station. To bude účinnější. Tak jo, se tomu snadnu nejlepšímu. Holosimulátor, takže zvětšení morálky. Na ně morálka může jít i do plusových čísel, a tím zvýšíme i jejich výkonnost našich občanů nebo našich poddaných. Plus teda tam ještě bylo lepší výzkumné zařízení. Víc bych nestavil. Připadá zbytečný tady víc stavět. Lídr je docela dobrý, ten se mě poved. A hotovo. To si postavíme. Máme dvě lodičky. Hop. No, je to jedno, ho tam pošlu, on zase mu získává XP. Tady ho se nedá nic jiného dělat. Pošluje sem. Já si myslím, že už jsme opět dosáhli kapacity. No, ještě chvilku počkáme. Tak tady to je pro mě zásadní věc. Takže já myslím, že to pomalu ukončíme. Tento třetí díl a já se budu začít těšit na další nebo při dalším dílu, na při čtvrtém dílu. Přeju vám pěkný den zatím, ahoj.